smysl potom jako. Potom můžeme zkusit, no uvidíme ještě. Vítám vás tady lidi z YouTube tutoriálu na Town of Salem, protože asi jenom z toho důvodu, než bych chtěl lidem ukázat skvělou hru, ale protože už mě štvou lidi, kteří se ptají, o čem ta hra je, takže uděláme video. A jedná se o multiplayerovou hru, kde vlastně v 15 lidech, momentálně jsme to udělali 15 lidí ze streamu, se připojí do jedné hry a dohrál městečko Palermo, tak asi ví, o co jde. Je to vlastně podobná verze, akorát trošku jinak rozšířená. A já vám zkusím ve zkratce vysvětlit, o co tady jde, a tady lidi ze streamu mi to zkusí ještě doplnit, protože já jsem tu hru poprvé viděl asi před 2 dny. Začneme tím, že vlastně se náhodně vybere role, se kterou budete hrát. Dostal jsem Lookout, což bude zajímavý. A nebudeme tady dělat různé konspirace a podobně, protože vlastně natáčíme tak trošku tutoriálový video, abychom objasnili během jedné hry naprosto všem, jak se ta hra hraje. A potřebujete znát jenom základy a zbytek už si to musíte dogooglit a dohledat a podobně. Ve zkratce je tady městečko Palermo, 15 lidí, nikdo vůbec neví, kdo má jakou profesi. Já jsem Lookout, já jsem takový voyeur. A v podstatě tady můžete vidět v základní hře, jaký role tady máte. Máte tady šerifa, doktora, investigatora a tak dále. Ty zelení jsou vlastně touňáci, to jsou hodně lidí, kteří vlastně jenom sedějí a snaží se přežít. A někteří jsou prostě neškodní, a ty další už můžou něco dělat, můžou se bránit a podobně. Pak tady máte mafii, což je prostě mafie, která snaží se povraždit všechny ostatní lidi. A pak tady máte serial killera, což je prostě seriový vrah, který prostě chce zabít úplně všechny. A tak dále. A teďka pointa té hry, aby vyhrála jedna z těch frakcí, což vlastně poznáte podle barvy. A v podstatě serial killer vyhraje, když zabije úplně všechny, zůstane sám. On má za úkol každou noc zabít jednoho, nenechat se chytit a vyhrát hru. Pak máme tady, teď nám už umřel Mašangan, mimochodem já jsem na Mašangala v noci koukal, já jsem voyeur, já jsem tauňák, já jsem hodný člověk, ale můžu špehovat, to znamená, já můžu vidět, že třeba někdo šel k někomu domů a zrovna jsem koukal Mašanganovi do baráku, první kolo, a podle mě jsem viděl někoho tam jít, ukáž. Honza by se... Jo, Dodoga, tady jsem viděl, protože jsem voyeur, tak jsem viděl Dodogu, který navštívil Mašangana v noci a shodou okolností Mašangan umřel. Takže my teďka víme, že Dodoga je serial killer a pověsíme ho. RIP. Jo. Ne, jsem escort. Ty jsi escort? Jo. To je blbost, ne? Není to blbost? Navštívil ho Dodoga i Honza, ne? Ano, do Honza i Dadoga. Dadoga, jak se obhájíš? Jeden z nich serial killer. No. Rovno máme říkat, když jsme jaká role, tak třeba jsme zjistili, že jsme šerif. Klidně říkejte. A já jsem šerif, koho jsem na Lanova a ukázalo mi to, že je mafia, takže bych ho pověsil. Kdo je mafia? Počkej, máme serial killera, zabijeme nežív killera, ne? Já bych rád dodal, že já jsem investigator, koukal jsem na psycha a ten je major, vampire hunter, nebo Godfather, a jelikož je tam výběr Vampire Hunter, tak to asi bude mít upíra. Aha. A kdo jsi říkal, že je mafián určitě? Lenov. Tak pověsíme Lenova. Pojďte pověsit Lenova a pak... Počkej, co když kecá? A jak nám prokáže, že jsi šerif a že si fakt jako víš, že Lenov je mafián? Já bych spíš teďka nechal Lenova, aby se obhájil. Lenove, obhaj se. A bereme to jako vinu. No a v podstatě tady máte různé role. Existuje web, já vám to hodím do popisku, kde vlastně můžete přečíst každou roli, každý postavičky. My máme jako omezený počet, tady jsou vypsané všechny. Vy můžete samozřejmě založit hru, kde budou úplně všechny, ale v podstatě tohle je takový základní seznam těch rolí. No a my teďka hlasujeme o tom, že Lenov je ta mafián a chceme ho pověsit. To se o to je vždycky každý den. V noci se vlastně lidi používají svoje speciální ability a ve dne vlastně my rozhodujeme, koho pověsíme nebo nepověsíme. RIP. Lenov se neobhájil, takže visí. Ten link je to vlastně blankmediagames.com/roles. Já to hodím do popisku ještě.
A co my teďka víme, že Dadoga nebo Honza, jeden z nich je escort nejspíš a jeden z nich je serial killer. A měli bychom se s tím teďka vypořádat. A obávám se, že teďka já, pokud jsem ve hře promluvil, já jsem obyčejný voyeur. A já jsem teďka přiznal veřejně, že jsem vlastně tauňák, že jsem ten hodnej. A protože cílem mafie a serial killer je pozabíjet ty hodný, tak nejspíš mě teďka někdo odpráskne. Tak mě zkuste někdo teďka zabít a zároveň bych poprosil escort, nebo ta doktora by mě vyhýloval. Ne, já jsem tě vzala do toho, já jsem tě vzala do želáře. Ok, tak Anče mě zavřela do vězení, takže až mě navštíví serial killer, já nebudu doma. Takže jsem v cajku. Takže jak můžete vidět... No? Kdo říkal, že je šerif? Já. Kdo je já? Daxik. To se si neměl říkat. No. Tak teďka se někdo prokec a nejspíš ho zabijou. Takže jak můžete vidět, je to ježiš, to by byly to dekobrozice. Jak můžete vidět, je to dost komplexní hra, je to takový jako kamen, nůžky, papír. A nevím, co je ještě pro vás, mýdlo a podobně, že je to všechno takový provázaný, všechno kantroje, všechno a je to dost takový taktický, no. Takže já vám popíšu teďka v rychlosti základní role, abyste věděli, ale opravdu doporučuji pak navštívit tenhle web a trochu zjistit si, kdo je kdo. Takže šerif má možnost v noci navštívit random jednoho panáčka a zjistit, jestli je hodnej, to znamená, je to tauňák, a protože je town, a nebo jestli je to mafiozo, jako mafie, ale nepozná u Godfavra, tuším, že jo? A pozná ještě serial killera. Jo, takže on vlastně pozná, jestli je někdo serial killer, mafiozo nebo framer, ale ne jestli Godfavr, ten se umí zamaskovat. Takže šerif může zjistit, kdo je hodný, kdo je zlej a případně další ráno to všem říct a zastřelit ho nemůže, ne? Nemůže zabít. No, ale může ho pověsit, že jo, anebo to může prostě vyspnout, dá se tady i vyspovat, tím, že dáte lomenové a třeba, kdybych viděl, že třeba Psycho je jailor, tak já mu napíšu tady lomeno V3, hele, Dadoga je hajzl, pověz ho. A on ho tomu vyspne a on ho dá do želáře a tam mu jako pověsí takový jako vlastní soud. Pak tady máme doktora. Doktor vlastně může někoho vyléčit nebo spíš zachránit od vraždy. To znamená, když někdo v noci mě bude chtít zabít a doktor mě ve stejnou noc dá, že mě healuje, protože já se třeba prozradím, že jsem lookout a serial killer ví, aha, Lamazi je lookout, toho můžu v pohodě zabít, protože je to tauňák. A někdo, kdo je doktor, nebo já se třeba řeknu, doktore, healuje mě tuhle noc, protože mě budou chtít zabít. Takže doktor mě healne a tím pádem já vlastně přežiju. Pak máme investigatora a pověste, jo, on může zjistit jednu informaci, ne? On náhodně vybere jednoho člověka v noci a může zjistit od něj informaci? Ne, ty vybereš náhodně člověka, ano? A získáš nějaký vodítko, že ti to vlastně vybere tři role, ze kterých je jasně. Jednu ze tří. Takže role, on třeba řekne, hele, já navštívím třeba tady Daxika a on mi řekne, Daxik má doma zbraně, což znamená, že buď je to šerif, nebo je to mafián, anebo je to vigilante, že jo, veterán. Přesně tak. Pak je jailor, to byla dekobrazice, která mě chtěla zachránit, a protože věděla, že já jsem tauňák hodnej a že teďka serial killer ví, že jsem ten hodnej a že mě půjde zabít tuhle noc, tak mi dala do vězení a tím pádem mě ochránila. A případně, ale kdybych zároveň můžu v tom vězení zastřelit no, toho člověka, když je... nějak jakože podezřelý. Jo, takže kdyby mě pak vyspověděl, a můžeš se mnou mluvit, ne, tam v noci. Jo, normálně můžeš no, takže když mě zavře do vězení, můžeš se ptat, hele Mazi, já si myslím, že jsi hajzl, obhaj se, nebo tě tady pověsím. A když se neobhájím, tak mě tam může pověsit, tak to je docela dobrá věc. Medium, protože vlastně komunikuje se v chatu, když hrajete online a ne s kámošema, tak já, kdybych byl šerif a navštívil 5 lidí a věděl, že třeba 2 z nich jsou mafiáni a najednou mě někdo zabil, tak já bych vlastně nemohl říct nikomu, že jsem vím, že prostě tenhle a tenhle je mafián. Takže v tom přichází na řadu médium, který umí mluvit s mrtvýma a může se mě zeptat, jakoby, hele, co jsi viděl, když jsi byl naživo? A já mu můžu říct prostě tenhle a tenhle je mafián a on pak může sdělit svým tauňákům vlastně, co mu řekli mrtví a taky můžete zalhát, samozřejmě, ta hra je hodně o blafování. Já bych ještě k tomu médium ještě, když ho zabiju to médium,
tak ono si může dát, že bude mluvit v noci k někomu z živých, jako, i když je mrtvý. Mm-hmm. Může to jednou použít. Že to je přes den to je. Nemůžeš přes noc. No přes den to aktivuješ, ale v noci s ním mluvíš, takhle jsem to myslel. Jo. No a pak máme Gottfrieda, Framer a Mafiosa, co jsou tři mafiáni, který se snaží vyvraždit. Vy se vidíte, ty mafiáni si mezi sebou vidějí, to znamená, když budu já jeden z nich, tak já uvidím, kdo je se mnou v partě. A ty mají nějaké prostě schopnosti na zabíjení, víceméně vždycky odhlasují, koho zabijou. Pokud jeden z nich bude bloklej, třeba eskortem, tak zabijou ten druhý zabije někoho dalšího a podobně. Můžu na chvilku přerušit rychle? Určitě. Nespomínáte si, kterou osobu Daxik označil za Majora nebo Goodfathera? To jsem označoval já a byl to Psycho, tuším, jdeš kouknu se. Tak ho pověsíme. Psycho, major, já vám to Psycho, Major, je Psycho je Major, Vampire nebo Godfather. Tě to máte, tak, to máte skopírovaný moje roli. Buď se prohláš teďkom za Majora, hnedka, to můžeš udělat, anebo tě oběsíme. Tak neoběžte mě, to je jedno, půjdete už je vlastně. To je přístup. Ty okay. Máš, ty máš možnost všem tady dokázat bez toho, aniž by si kecal. Že jsi major. Takový žlutý sluníčko nahoře mezi těma okýnkama je reveal major. A to už... Počkej. Tak pověsíme. Měj se hezky. No, pak je tady Lustville, to znamená, vy vlastně co vidíte, třeba escort může, nebo sheriff může zapisovat, to znamená, já můžu napsat noc první, a navštívil jsem Autielova a není to mafie. Nebo prostě můžu tam psát, kdybych byl prostě děvka, tak bych psal, navštívil jsem první, no, nemusíte psát takhle celý, ale můžete napsat jen třeba, jako, že třeba, protože až umřete, tak se to všem ukáže. Tyhle vaše zápisky, co zapisujete během hraní, po smrti se tady ukážou. Tak třeba podíváme, co tady psal Taxik, ten nepsal nic, ten psát neumí. A Honza nepsal nic, ty kobrazice nepsal, nikdo nepsal nic? Vy jste nikdo nepsal? Nikdo nevedl zápisky. Každopádně, tak lidi vedou zápisky a můžete... Já si je vedu, tak když mě zabijou, tak to uvidíte. Dobře. Takže vlastně můžete pak jako v zápiskách zjistit, že třeba, hele, tady třeba zjistíte, že drogy jsou špatný. Jinak tady asi nikdo nic nevedl. A ten krvavý dopis funguje jak? To je zpráva od toho, kdo zabíjel. Jo, takže když budu já zabiják a budu všechny zabíjet, tak tam napíšu prostě nějakou vtipnou hlášku třeba a tak dále. To se ukáže všem, že jsem jako vrah nechal dopis. To jsem na začátku dělal a moc mi to nefungovalo, protože každý ví, že já píšu bez diakritiky, protože nejsem zvyklý, já jsem vždycky psal s diakritikou, aby nikdo nevěděl, že jsem ten vrah, abych se mohl případně obhájit a říct, hele, ty vole, já tady nikdy píšu s diakritikou. Viděli jste mě někdy psal s diakritikou? To byl můj trik na obhajování, který nikdy nevyšel. Každopádně i to můžete používat. A pak máte tady, co tady máte, escort. Escort vlastně je šlapka, která v každou noc můžete jednoho člověka navštívit a zablokovat ho. To znamená, když já navštívím tady nějakého mafioza, tak ten v noci nemůže jít vraždit, protože je v noci se šlapkou. A pokud ale navštívím serial killera, tak mě zabije. Takže... Jenom chci říct, že Jonathan Corwin je Jester anebo Disguister, takže je to Jester, protože Disguistera nemáme. A co když je to poslední mafián? Já jsem Investigator. Je to jeden z těch dvou. A ty seš tady co za jméno? Já jsem zapomněl zase a jsem John Proctor, osmička. Tak pojďme zlinčovat pana Blba anebo Aunt Yellow. Já jsem jinak doktor. Dáme Autielova. To by mohl vyviset. No, pak je tady Executioner, což je taková neutrální hajzl. Jeho cílem je přesvědčit všechny lidi. On na začátku dostane svůj cíl. Já, kdyby byl Executioner, mi řekne, hele, tvůj cíl, tady to bude napsané vpravo. Tam bude napsané, tvůj cíl je třeba Autielov. A já se pak snažím všechny přesvědčit, že Outyellow je hajzl a musíme ho pověsit. Tak když se mi to podaří, tak já vlastně pro sebe vyhrávám tu hru. Mazi, ale ty jsi říkal, tady píše, že jsi u něho byl už. U koho? U Outyellow. A tady zjistím někde to. Šest vteřin, pět vteřin, čtyři vteřiny. Nevidím, bohužel. Nenašel jsem.
Pojďme pana blba oběsit. A nedá se tady vyhledat v tom chatlogu? Asi nedá, co? Dám, dáš to, tu bublinku bílou a jezdíš nahoru jako a dolů. No, jako, a to tam jo, to jo, ale jako, jako Ctrl F. To asi ne. Počkej, já jsem mu nenavštívil, jako já tady nevidím ani jednu návštěvu, jo. Já mám všude you did not perform, on lhal, já ho nenavštívoval. Jo, ty jak to vysvětluješ, tak nehraješ, no. No, já jsem nehrál vůbec teďka, takže on lhal, že jsem mu navštívil. No tak on se právě utek vůbec pro vásku. Tak ho tam asi se nás zpátky, no. Tak příští noc. No, příští noc, to je hezl. Ne, ještě ho můžeme oběsit, protože když teďkom dáme, tuším, že je nevinný no, pan blb, tak můžeme okay. Tak jo, pojďte ho tam dát. Tak jak? No, dej nevinný. Dej nevinný, já pověsím a utílo, který lhal tady. A pak, no a ten executioner teda, on dostane za cílem, že třeba někoho oběsit a když ho poobesíme, tak on vyhraje. Pak je tady jester, což je vlastně takový prostě sebevrah, který se snaží přesvědčit všechny, aby ho zabili. Takže kdyby byl jester, já bych se snažil přesvědčit všechny, aby mě zabili a byl bych hrozně shady a podobně. A když mě fakt jako oběsí, tak já pak můžu v noci jako strašit a dovést nějakýho typka k sebevrahu. Yes! Ty jsi to nestihl mazat. Já jsem nevnímal. Jo. Jenom všimněte si, jak Audilou to voltoval, že je guilty. Ten pan byl. Tak ho mám zabít. No, a ten jester teda, když mě pak oběsí jako jester, tak já vlastně můžu dohnat k šílenství k vině, aby spáchal sebevraždu toho typka, co hlasoval pro mě, aby mě pověsili. No a ty zbývající role si prostě musíte přečíst a chvilku hrát pár her a myslím, že to hnedka pochytíte. Zbývá tam ještě něco, co jsme neřekli? Vpravo vždycky nahoře máte popisky, co vlastně v noci umíte dělat a tak dále. Když nad tím podržíte myš, tak vlastně vidíte, jak můžete vyhrát, že třeba když přežijou tauňáci nebo survivoři, tak já vlastně tu hru vyhraju. Ty okna můžete zavírat. Já normálně na stream používám overlay, protože vlastně snažím se, aby nikdo nezjistil na streamu, kdo jsem, protože můžu někdo ze streamu se podívat, kdo jsem a vlastně prozradím se tím. A tak no, myslím, že máme všechno. Ještě něco? Asi si řekl, že jsou tady tři typy těch, nebo vlastně tři typy frakce. No, jako. A to mají podle barev, to jsem řekl. Tak to zkusíme dohrát, ale nějak v rychlosti. A těch roli je strašně, ale strašně víc, my hrajeme jenom tu klasu. No a tohle je taková základní hra a až to pořádně naučíme, tak vlastně budeme přidávat nový a nový. Jsou tam pak velkodlaci, upíři a nevím co, veškerá havěc, která možná tam je. Teďka no, je jí tam hodně. No, teďka víme, že ještě zůstal jeden mafián. Což je Audilou. Nejsem. Tak to teďka pověsíme. Proskoumal jsem ho a můj cíl pracuje se zbraněma. Je to mafioso, veterán nebo vigilanty? Vlastně pověsíme preventivně. Děkuju, no. Tak. Mě to stalo taky, ale mě to vyhrálo hru. Ale aspoň z jedné šibenice jsem se dostal. Jo, a takhle je zdarma. Můžeš si ji koupit, když si ji koupíš, tak tam získáš nějaký tady debilní obličky, co třeba někdo tady má. Tady má chronotev nějaký obliček a nějaký rychlejší loadingy a tak dále. Ale ta free verze vlastně funguje úplně v pohodě. Žádný jako... Získávají se vlastně obličky, jak ty smrtí, mazíšce, domy, mapy a takovýhle. Žádný jako pay to win jsem zatím jako neviděl, no. Jsou tam, můžeš si koupit vlastně scroll, že máš jako větší šanci, že budeš třeba ten Godfather nebo takovýhle. Jakože bys chtěl být většinou třeba killer, tak můžeš si nastavit, abys měl větší procenta. A jak moc velký procent budeš mít? O jak moc větší? Koupíš to za 200 goldů a máš prostě najednou, když to použiješ, na použití. Tak to máš furt, jakoby, dokud se ti to nezískáš tu roli. A já jsem to zkoušel, měl jsem asi jako 40% šanci na toho Godfathera. Aha. A normálně jako okolo 7 se pohybují ty šance. No, a teďka, kdo vlastně, no vyhráli jsme, cool, to jsem ji neviděl, no vyhráli douňáci, no, douňáci teda. Douňáci. Tak, a to je všechno, a teďka z toho uděláme pak nějaký YouTube highlight,